Úplně bych se k tobě připojila, kdybych na té jedné noze vydržela. Neskoušej to, Libo. To by se zdivila i nohama teda. Fakt? Tak potom to... Mám mužskou sukňu. To nevadí. Mám 14 dní do kuze sát, ještě tak mám zás. Darobně prožívá, že? To je šikovný, však to tak je. A ten klobec teď není k tomu. Ano. Má oči úplně šině, že?